Takže já vás vítám u tohle videa a dneska to nebude žádný veselý ani nic podobného, nebude to tady nějaký povídání, ani tvoření, ani nic takového. Bude tady, jak už víte teda podle názvu, nebo takhle, spíš bych chtěla tady uzavřít jednu věc, která se už táhne prostě nějakou dobu, a je to rozchod s Markem. Marek vydal video ohledně toho, že vysvětluje prostě, proč jsme se rozešli, nebo spíš, že vlastně jsme se rozešli díky tomu, co on vlastně provedl, neříká tam co, říká, že to jsou detaily, mně to jako detaily nepřijdou, protože přesně to je, no já nevím, jak to říct, jako jo, tam prostě je to řečeno hezky všechno, já už jsem se s Markem o tom videu prostě bavila, i jsem ho viděla jako první, s tím, že prostě se tam Marek omlouvá. Já omluvu přijímám, Marek to ví a nevím, jako co k tomu víc říct, každopádně. Jak bych to asi řekla, Marek tam prostě to podává tím způsobem, já teda nevím, kdy to točil, Marek tam podává tím způsobem, že pracujeme na tom, aby jsme se k sobě vrátili. To je blbost, to se neděje, jo, prostě já jsem s ním ukončila kontakt s tím, že prostě nechci, aby jsme si psali, nechci, aby jsme nějakým způsobem se o něco pokoušeli, protože já to prostě necítím, už nemám nervy, ani nic podobného na to prostě něco zkoušet dál, i přestože Marek tvrdí třeba, že se změnil, že prostě je úplně jiný člověk, ale vzhledem k tomu, co všechno se dělo, tak já už těma pocitama nejsem schopná i tohle to překročit prostě a říct si, jo, tak třeba je jiný. Ale jako třeba taky ne, jo. To já nevím. Jo, věřte tomu, že kdyby se s ním zažili to, co jsem zažila já, tak nebudete věřit nikomu a už vůbec ne tomu člověku, co to dělal. Jo, Marek mě nepodvedl nic takového, prostě vůbec o tohle to jako nejde, nebo mnohem možná ještě jakoby závažnější jako situaci, jo, prostě. Takže jako já určitě, jestli jste se přišli podívat na vyjádření, co Marek dělal přesně konkrétně, tak to já tady říkat jako nebudu, jo, to jako jestli jste tady kvůli tomu, tak můžete rovnou odejít, já tady říkám to, jak to cítím já, jak to prostě teď momentálně je, s tím, že prostě Marek vám třeba někdy, říká ve videu, vám třeba někdy řekne, co dělal, jak se choval, proč se tak choval a tak dál, ale to necháme na něm, to tady není mým úkolem, abych tady někoho jako pošpiňovala, říkala, on udělal tady to a proto je konec, jenom abych já sebe obhájila, to vůbec. Každopádně jenom chci říct to, je to z toho, točím tohle video z toho důvodu, já jsem vůbec žádný video točit nechtěla, ani jsem nechtěla, aby Marek točil video. Já jsem prostě chtěla ten rozchod nejdřív to nechat jakoby vyprchat a potom přidat třeba fotku, teď třeba teď on někdy v to období, jo, nebo třeba kolem nového roku prostě přidat jenom fotku s tím, že prostě jsme se rozešli dobrým a že prostě jenom z jakého důvodu, že to nebyla moje chyba ani nějakým přičiněním, že jsme se nepodvedli a tohle. Prostě jsem chtěla, aby byla jenom fotka a nazdar u Marka na profilu. Vzhledem k tomu, že Marek natočil video, dobře, vysvětlil vám to, ale tím pádem se svrhla vlna. Extrémní vlna se svrhla na mě. Jako lidi kolem mě říkali, Anet, mě tě tak líto. Jo, a to tady já se nechci jako litovat o tom, jako to tady netočím. Ale vemte si, jestli dostáváte z rozchodu, nebo prostě už to chcete mít nějak dořešený a najednou Marek teda natočí video, dobrý, a najednou na vás se strhne zase lavina zpráv, komentářů. Já jsem viděla video o omáčce a 10 komentářů vrace k Markovi. Co to má kurva společného s nějakou sírovou omáčkou? Co to má společného s tím? Jo? Nic. Nic to s tím nemá společného. Zprávy na Instagramu, já tam dám fotku sebe, nebo že jsem venku, nebo cokoliv. A na to mi přijde 70 zpráv. Dej Markovi ještě šanci, on je fakt dobrý člověk a tohle. Člověk, jak to můžete říct o člověku, který jste v životě neviděli a neznáte ho? Znáte ho stejně jako mě takhle přes kameru. Nemůžete to říct a nemůžete to komukoliv, a nemluvím jenom o sobě, kdyby to se stalo komukoliv jinému, tak to přece nemůžete někomu psát, tohle. Takovýhle blbosti, to je úplně scestný. Jako nezlobte se na mě, to je úplně scestný. Vy toho člověka neznáte, nevíte, co dělal, nevíte, prostě ani o mě nic nevíte, o něm nic nevíte, jenom to, co my vám tady řekneme, tak víte. A to už se jedná o všechny influencery a všechny youtubery a všechny všechno zpěváky, to je fuk. Vy vidíte jenom to, co my chceme, abyste viděli. Z toho vy nemůžete soudit, že je někdo dobrý nebo špatný člověk. Nemůžete. Nezlobte se na mě. Tak to prostě. Chápu, že mladší diváci to nechápou, myslíte to dobře, nemyslíte to nijak, jako že byste mě nebo Markovi nebo komukoliv chtěli uškodit, ale pro nás to děláte mnohem těžší. Proto já točím tohle video, aby se s tím přestali. Prostě my se k sobě s Markem nevrátíme.
Nikdy. Jo, samozřejmě říká se nikdy, neříkej nikdy, ale určitě jako v nejbližší době, ani nejde o nejbližší dobu, prostě já po tom, co jsem s Markem prožila, se k Markovi vracet nechci, protože mám vůči němu nějaký blok, mám vůči němu nějaký strachy, mám vůči němu prostě vytvořený, jak jsem řekla, prostě ty bloky, jo, to je jedno s druhým, jo. Z toho člověka prostě už nemám dobrý pocit a i kdybych, nedá se to zapomenout, nikdo mi nevymaže mozek, nikdo mi nevymaže paměť prostě a i kdybych se já jako sebe víc snažila se to s Markem slepit znova nějak dohromady a bylo by to sebe hezčí, tak furt ty věci z té minulosti, to tam prostě furt vidíte a to nezmizí, jo, a je to prostě těžké, jakmile si vůči někomu vytvoříte nějaký blok, to většinou se stane, že vám někdo opravdu hodně ublíží, anebo se vám ublížuje pravidelně, tak se ve vás vytvoří takovej blok, strach, de facto, a vy toho člověka nemůžete ani vidět a pak vám třeba přijde od něj zpráva nebo jenom vidíte, že vám volá a vám se to tady všechno sevře, jo, a je vám prostě špatně. Takže přesně takovýhle pocity jsem měla já, teď už samozřejmě taky je to nějaká chvíle od toho, co jsme se rozešli, my jsme se rozešli hlavně už dávno, rozešli jsme se někdy právě hnedka, jak se Markovi stal ten úraz, prostě jak si rozsek to čelo, tak to prostě už pro mě bylo absolutně jako... jak se to říká, třešnička na dortu, jo, toho všeho, co se předělo předtím, takže jenom jsem nějakým způsobem chtěla říct to, že respektujte to, že my jsme se s Markem rozešli. Já chápu, že Marek to řekl v tom videu, prostě, že se nějakým způsobem snažíme to dát dohromady. Už tomu tak není. Nesnažíme se to dát dohromady. Já jsem prostě řekla jasně, striktně, že nechci, aby jsme se o to pokoušeli, aby jsme se vídali, aby jsme si psali, aby jsme si volali cokoliv prostě, jo. Je to moje rozhodnutí, musíte to respektovat, vy musíte respektovat, Marek musí respektovat každý, jo. Ať se vám to líbí nebo ne, prostě. Já jako neříkám, že Marek je zlej člověk, to vůbec není. Je to hodný člověk, jako, nebo takhle. Není, Marek prostě není zlej člověk, který by chtěl jakoby vyloženě někomu ubližovat, ale prostě udělal věci, které udělal a ty se prostě staly a ten čas se nevrátí. Takže tady jenom, jo, takže já jsem prostě už od začátku, co jsme se s Markem rozešli, tak Marek prostě to bylo furt, že si mě zablokuje, pak že si mě odblokuje, pak si mě zablokoval, pak si mě odblokoval, jo, pak že vydá video, pak že nevydá video a prostě se to furt mlilo do kolečka a prostě ty dva měsíce od té doby se to staly. Byly nejtěžší, co jsem kdy v mém životě zažila. Ty dva měsíce to bylo pro mě tak extrémně psychicky náročný. A já jsem i věřila, že potom, ještě po tom úrazu jsem s Markem byla furt v kontaktu, samozřejmě jsem za ním nemohla jet, protože byl, že jo, korona v nemocnici a tam je někde v Hradci, Bůh ví kde. A jo, prostě přes celou republiku. Takže jsem ještě v to období nějak jako si říkala, že no, tak možná jako, ale prostě už pak postup, ještě jako během těch dvou měsíců, to prostě šlo z extrému do extrému a bylo to tak těžký, že to prostě nešlo zvládnout. Já jsem nešla podél potoka, já jsem tady seděla na zemi uprostřed prostě cyklostezky a brečela jsem prostě, jsem nevěděla, co mám dělat. A prostě bylo mi zle a prostě ve mně se něco bloklo, takhle zpříčilo a prostě už jsem si řekla a dost, končím kontakt, všechno. Nazdar. A do toho samozřejmě přišlo Markovo video s tím, že vole, pracujeme na tom, že se k sobě máme vrátit, což prostě tak není. Markem se prostě k sobě nevrátíme. Takže jenom tady to jsem video jsem chtěla natočit z toho důvodu, abyste to pochopili, aby už jste mi nepsali pod fotky, abyste mi nepsali pod videa, abyste mi nepsali do zprávy, protože těch zpráv bych napočítala třeba kolem 1000. To si nedělám prdel. Každý den mi přijde několik set desítek zpráv třeba. Prostě ať se vrátím k Markovi, jestli jsem s Markem a blablabla. Bla, bla. Takže vás prosím o tohle, abyste už to nepsali, abyste už nám dali obou dvou pokoj. Protože věřím, že i pro Marka to prostě není příjemný, když mu to píšete, jak to říkal ve videu, že prostě mu to, že jo, taky nepomáhá, když se ho furt na to ptáte, kde Anet. Samozřejmě jste nás neviděli dlouho spolu na Instagramu, nikde, že jo, na videích. Takže chápu, když už je ten vztah prostě veřejný, tak se to prostě ty lidi samozřejmě nebo vás to prostě zajímá, ale myslím si, že stačí to říct jednou a provždy. Stejně jako to jako dělám já. Já prostě, a ještě Marek se mě zeptal, jestli budu chtít taky točit video, já říkám vůbec, nechci nic točit, ale vzhledem k tomu k té vlně těch zpráv, co je poslední ten týden a kousek prostě mi chodí, to je asi katastrofa, takže tohle co točím kvůli tomu, abyste vy věděli, že je prostě čistý konec, že už se to nevrátí zpátky k sobě, aby se to respektovali, jo? Takže díky moc, mějte se hezky, užijte si teďkon advent, vánoční svátky, mějte se rádi, buďte na sebe hodný, protože to je to nejdůležitější, važte si lidi okolo sebe, který máte, protože pak o ně přijdete a už se vám ty lidi nemusí vrátit zpátky. Takže se mějte krásně a čau.